Ten úkryt musí padnout! Irvin musí zomrieť! To se mi snad zdá! To jsou Kirkovo lidi! Ne, Irvine! Hned jak nám navalíš mapu kanálu, protože kvůli tomu tady jsme. Oba jsme proti Kirkovi, máme společný zájmy. Armádní bednu, ve který je protilák. Zakare, tomu nevěřím. Vážně si myslíš, že by to mohl být on? To ne. On nám čumá něco protilátko přímo přes. Co to je? To je Brent! Tak co, jak dopadlo naše auto? Už je spravený? Jo, je fakt super. Kluci, máme zde horší problém. Chcete se nás odpálit? Jsme v prdeli. To ne, co budeme dělat? S tímhle vám nějak nemůžu pomoct, ale já jsem každopádně na útěku, nevím jak vy. Počkej, Irvine, Kirk musí zemřít a my se bez boje nevzdáme. Dej nám aspoň náboje. Musí chcípnout. Dobře, pojďte za mnou. Tady, do skladu, tam máte všechny náboje, počkám tady, rychle ale. Ber všechno, co můžeš. Tady to dost, ale to můžeme takhle vykrást. Když nám to nabízí, já si to nabeznu. Máš náboje do svýho AKáčka? Mám. Vezmu. Tak jo, kluci, máte všechno? Pojďte za mnou. Tady. Kam? Rychle, pojďte dozoru, rychle. Já vyjdu na Jimmy Forem. Šup. Dělej, jdeme. Rychle, než to odpálí, musíme ty kundy vystřílet. Já se bez boje nevzdám. A Kirk... Teda ne, ty. Musí cítnout. Tohle je poslední Kirkovoda. Jdeme. Tohle nepřežije. Kirku! Ty kryso! Kirku, jdem si pro tebe! Ale, zdravím vás! Tak se opět srtáváme! Tentokrát naposledy! Útok! Schovej se, jmi! Pohodě, Jimire! Jo, zatím dobrý, jde s náboj mám, čer moje kůlky! Ten zvuk! Co? To neznamená moje stádo, zakare! Majzlu! Počkej, můj nápad! Majzlu, zakare, tak dělej ten nápad, kde je lidi? Já zkusím to auto! Dělej! Jo, vydrž! Startuju! Krasně! Bacha, střílej proti nám! To je sklo! No tak, máš si doplnit tě skurvené náboje. Tak rychle zpět do nich! Do hajzlu! Všechno dobrý? Jo, my jsme pod hroznou palbou, to děláme. Já vím jich hrozně moc, to děláme. Zatleštíme je na ten most, tam budou v pasti, nebudou se moc vrátit do boku. Na sklo to nebo začíná pokrvávat? To není dobrý, jestli začne pršet. Jo, na mě taky kápu odpále. To nezmůžete. Hele, mám ještě... Tak co budeme dělat? Mám ještě od Irvina, nějaký bomby, který jsem měl v kanále. Tak ti dám 2, 3, hodíš to na ten most, jo? Je to dobrý plán. Je to dobrý plán. Odžene je to dál a půjdeme se moc přiblížit, na. Tak už mě dej, odjistím, já honím to tam ten hajz. Házej. Chytej. Pozor. Střílej dál! Stejte se! A dajte mi kurva ten raketomet! Kde je? Do hajzlu! To je raketomet! Raketomet ne! Moje uši, to bylo tak blízko! Do hajzlu, koukej! O ty vole! Netrefuj! Fajn! Napíj další! Druhá strana! Zakare, jsi v pořádku? Ježiš, jo, asi jo. Zakare, dobrý. Jo, to auto. Co se to stalo? Nechápu, když Kirk nevystřelil z tohle tegečka. Musíme jít, musíme pokračovat, musíme zdač na ten most, ty bomby. Hoď tam další, jo? Jo, nechápu to. Nebe.
vybuchlo jen tak! Už nejde! Dobrý, dobrý nápoj, máš všechno? Jo, mám všechno. Jich je čím dál víc. Pozor. Pozor, pálí! Ne! Dobrý, pohodě. Yes. To bylo tamhle za náma. Tak už jsi jde. Nebojně. Vstupujeme dál, nebo? Jo, mohli bychom, viď? Oni se trochu stahují. Myslím, že mají kalotách až dost na stranu, ale že jsme dva, tak máme kurva přesnou ránu. To teda, tak co, půjdeme k tomu autu před náma, nebo kudy? Jo, jo, jo. Tak veď nás. Jo, já půjdu první, no. Jsem na mou dobu. Dochází mi náboje, ty vole, musím. Někdo z nich musel schodit nějaký na zásobník na zem, ne? Jo, ale teď se tady nemůžeme to pofakovat a vybírat je. Tak já ti dám za tím svůj. Dej mi, dej mi. Super. Přijde mi, že trochu přestává pršet, to byste nám hodilo. Vypadá to jenom přehání. Zkusím se podívat tady z boku. Je jich tam jak sraček. Jo, je. Fajn. Tak znova do toho, ne? Jo, tak jo, krycí palba, já budu ze strany a ty možná zkus vylíz na auto. No počkej, co kdybys možná přiběhl tam zkusil na druhou stranu, tam za to kamení. Tak jo, ty budeš tady, tak mě krej, jo? Já tě budu krejt, já budu střílet, jo? Jo, na tři. Na tři. Raz. Dva. Tři. Stěhujte se! Přišli jsme o příliš mnoho lidí! Je dobrý, je dobrý. Jo, postupujem! Přestává pršet! Máš pravdu, pojď sem, pojď sem! Tady to křoví je moc nízký! Tak počkej, mám nápad! No? Mám ještě tu bombu, prosím. Aha. Chytej kytku, ty sráči! Pojď sem, dobrý, to byla dobrá. Jdeme blíž, jdeme blíž, jdeme blíž. Ale ne, ten most se klepe. Mám pocit, že se začíná hroutit. Co to? Já jsem porušil základy. Hajzlu! Ústup, ústup! Hraje na stranu! Jo, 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 dělej to! To je váš koniec. Mokrý chcou prach. To ne, pane, další trosky, dělej! Tady pojďte sem. Kýpu, ty se k tomu ani nepřibližuj. Ty svině prace, já ho utopím. Ne, počkej. Prestaň. Zdá se mi to, nebo slyším vrtulník? Co za zvuk? Nad náma vrtulník. Schazuju vám provazové šipky. Leste. Co? S tímhle hajzlem nikam nejdu. Na to zapomeň! Pokud jde, anebo se zachráníte všichni. Tak fajn. Dělej, Kirku, ale nahoře tě už krtím. Dobrý. Lezu první. Drž ho pořádně. Uhni, Kirku. Díky, Alane. Tak polez, Zakare. Dík. Ty si pomoct sám, Kirku. Jsi... Alane. Vítejte na palubě. Čau, Kirku. Čau, Alane. Co, vy se znáte? Jo, dřív jsem pro ně dělal nějakou špinavou práci. Ani mě to nepřekvapuje, Alane. Mně taky ne. Vrať se k řízení, mám z toho špatný pocit. Dobře, držte si kouličky, letíme. A předpokládám, že letíme do pusty. 100%. Jo, letíme do pustiny. Tam se všichni tři rozumně domluvíte. Rozumíte? Fajn. Ale on má pravdu. Jdeš po nás úplně zbytečně, Kirku. Tu protilátku nemáme. Má jeden kluk, chlapec. S
Brent. Brent. No dobré. No fajn, tak ale ne, letíme. Tak jo, jsme tady, následujte. Fajn. Kirku, ani se ke mně nepřibližuj. Ani to nemám v pláně, tak už se uklidni. Jsme všichni v klidu. Jo. Jo. Jdem dovnitř. Fajn. Takže se dohodneme tak, aby to bylo prospěšný pro všechny, dobře? Dobře. Tak jo, můžu začít tuhle konverzaci. Povídej, Mire. Budu rád, když všichni necháme svoje zbraně za opaskem tam, kam patří. Souhlasím. Jo, asi to bude lepší tak. Dobře. Tak, jestli máte někdo slovo, nebo můžu začít, já mám něco na srdci. Je to tvoje. Dobře, díky, Alane. Takže, jak už jsem říkal ve vrtulníku, tu protilátku nemáme. Má i ten Brent a my momentálně nevíme, kde teď je. Tušíme, že bude tady v pustině, doufám. Ty protilátky je tam určitě dost pro všechny, takže si myslím, že není potřeba dál víc tuhle válku mezi náma. Oba dva jsme už o něco přišli, nemyslíš, Kirku? Myslím, že to bude tak lepší. Treba zakopat tu vojnovou sekeru a konečně dosáhnout to, proč všichni bojujeme. Mm-hmm. Já taky souhlasím. Stejně, jak říkal Jemir ve vrtulníku, spojíme se, najdeme Brenta a... Osok Češumášho vezmu pod krkem. Vezmeme mu tu protilátku a můžeme se o ní rozdělit rovným dílem. Ak tam bude ty protilátky dost pro všetkých, nevidím důvod, proč by to tak nemohlo být. Mm-hmm. Dobře, takže to uděláme tak, že najdeme Brenta, vezmeme mu protilátku, rozdělíme si ji a pak každý půjdeme svojí cestou. Ty se svýma žoldákama a já se Zakarem někam. Ano, fajn, to zní fér. Dobře, takže souhlasí Zakare, máš finální slovo, já říkám ano a myslím, že Kirk souhlasí.